Kapitola, sčítání 8, plus, odčítání 12, minus, strana 8, cvičení 2. Přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte matematické symboly větší, menší, rovná se. Tak první porovnání příkladu. Příklad vlevo 3 plus 4 rovná se 7. Příklad vpravo, 12 minus 4 s rozkladem v hlavě 12 minus 2 minus 2 rovná se 8. Budu porovnávat. 7 není větší než 8, 7 je menší než 8. Zkusím další příklad. 12 minus 5, to je 9. To už umím úplně, bez rozkladu. 4 plus 2, 6. Porovnám, samozřejmě, že 9 je větší ne 6. 12 minus 6, 12 bez 2, bez 4, to je 6. 9 minus 3, to se rovná také 6. Takže porovnám, ani větší, ani menší, ale rovná se. Vypočítám 8 plus 9, 8 plus 2 plus 7, tak to se rovná 17. 19 minus 5, 9 minus 5 rovná se 4. 19 minus 5 rovná se 14. Porovnám. 17 je větší než 14. Tak, čtyři příklady jsem vám ukázal. Malinko jsem předvedl, jak se dá počítat výsledek i hned, nebo s rozkladem, anebo si různě pomoci. Tak teď už záleží jenom na vás, jak to vypočítáte. Bylo by nejlepší, kdyby bylo všechno dobře.